Kraje Vysočina a na vaše otázky dnes bude odpovídat hejtman Kraje Vysočina pan Vítězslav Šrek. Dobrý den. Dobrý den. Radní pro školství Jan Kuděla. Dobrý den. A radní pro oblast zemědělství a životního prostředí Pavel Hajek. Dobrý den. A dnes tady začneme trošku od konce, a to bude číslo 48, ke kterému nám již řekne právě pan Hajek. Kraje Vysočina dnešního dne schválila mapu rozšíření nákupního portálu Kraje Vysočina, který dlouhodobě úspěšně používáme pro naše příspěvkové organizace, a to konkrétně o modul regionální tržiště. My tím plníme naše programové prohlášení, kdy jsme se zavázali, že vytvoříme systém přímého prodeje především potravin vyprodukovaných, vyrobených na Vysočině, v případě produktů našich zemědělců vypěstovaných na Vysočině, přímo do zařízení, které zřizuje především Kraj Vysočina, jsou to například samozřejmě střední školy, různé školní jídelny, ale chceme tuto možnost nabídnout i dalším školním stravovacím provozům, školní jídelnám, které například zřizují města a obce, a do budoucna tam vidí potenciál i jeho rozvoj do dalších oblastí, například sociálních služeb, a nemyslím si, že by to bylo být úplně uzavřené. My tím chceme podpořit především naše zemědělce, naše producenty potravin, a věřím tomu, že to bude fungovat, protože některé jídelny už to používají dneska, že jsou vlastně v kontaktu s těma opravdu producentama ve svém nejbližším okolí a ty potraviny od nich odebírají, ale my tímto systémovým přístupem chceme to umožnit i ostatním, respektive to šířit nabízených produktů, nabídnout i těm, kterým na to fungují. Je to v koncepci, který má ministerstvo zemědělství, protože máme ministerstvo pro místní rozvoj. My se dlouhodobě účastníme tematické pracovní skupiny, které ministerstvo zemědělství zaštiťuje, ale cílem toho je právě podpořit regionální spotřebu, regionální vyrobení potravin přímo v místě, a tím se konec konců posílí nějaká bezpečnost, a nakonec na to můžou vidět všichni. Ty zemědělci dostanou to víc peněz bez žádného prostředníka a školní jídelny jsou za slušné peníze, rozumné peníze, kvalitní potraviny budou vypěstované na Vysočině. Takže stručný výhledně. Já si můžu, jak to, kdy to bude fungovat a jak to bude fungovat, nějak se budou ty školy, nějak, jak se ty aktéři se budou hlásit, školy, producenti, jak to bude fungovat? Předpokládáme, rádi bychom, aby se to rozběhlo od nového školního roku. Je to sice docela šibeniční termín, ale věřím tomu, že pokud to dodavatelská firma včas dodá, jsme schopni to třeba všechno odpilotovat, odzkoušet a v průběhu září to spustit. Bude to fungovat tak, že dodavatelé, výrobci těch potravin se budou hlásit a registrovat na tom portále. Odbor životního prostředí a zemědělství bude na starosti schvalování těchto dodavatelů, zkontroluje, jestli plní všechny legislativní povinnosti, zkontroluje se v registru státní zemědělské potravinářské inspekce, veterinární správy a dalších věcí, aby to byl dodavatel, který je důvěryhodný a všechno plní. A že produkuje na Vysočině, to taky zkontrolujeme, my ho potvrdíme do toho portálu. Tím pádem tam bude zalistovaný jako dodavatel a bude tam moc si dát a průběžně aktualizovat svoje produkty, dát tam jejich ceny, množství dostupné, dobu, kdy je schopný je dodat. A co se týče na té objektivské stránce, tak to zaštítí odbor školství, který stejně vede metodicky všechny školní jídelny, nejenom našich zřizovaných organizací, ale i, jak jsem zmiňoval, škol zřizovaných městy a obcemi. A v rámci metodické podpory bude provádět prostě zaškolení a vlastně propagaci toho projektu, aby se těch škol do budoucna do toho hlásilo co nejčinnosti. Bude to fungovat tak, že vlastně ten, jak jsem tady trošku zmínil, dodavatel napíše ten produkt, za jaký peníze, za jaký podmínek, jaký balení, jaký množství, kde jeho se je schopný dodat. Školní jídelna se koukne, schání maso, schání rambory, tam mám tady si dodavatele, jsou schopni to v tom termínu dodat. Ano, objednávám a proběhla se objednávka, a pak by jenom přímo mezi tím zemědělcem, producentem potravin a tím, že to tou školou dělají. Tak s nějakými těmi veřejnými výběrovými řízeními to nekoliduje, to může takhle fungovat přímo? Je to nástroj jako nabídkový, objednávkový, tržiště, v první řadě určený především na zakázky malého obsahu, ale samozřejmě to, aby plnil podmínky zákona o zadávání veřejných zakázek, případně pravidla Rady kraje pro zadávání veřejných zakázek, tak tím se musí jako zabývat každý ten odběratel sám, jestli se do toho limitu vejde nebo nevejde, jestli to může dovolit nebo nemůže dovolit. Ve veřejných zakázkách samozřejmě i hledisko regionální produkce začíná hrát nějakou roli, pod mohou se to do zákona dostávat, takže věřím, že do budoucna, pokud se ještě změní nějaký způsobem legislativa, to může sloužit i pro větší organizace, které se zákon stavuje. Ale v této fázi je to pouze pro zakázky malého rozsahu a znova říkám, ty podmínky dodržení zakázkového zákona si musí
Já bych se ptal, jak je to v poplatky na provozování tohoto tržiště, to znamená poplatky hradí prodávající nebo kupující a případně v jaké výši? Předpokládáme, že ten systém bude pro ty dodavatele i odběratele fungovat bezplatně. Náklady provozní, které se pohybují se nepletu zhruba 5000 měsíčně, nebo 5000 Kč měsíčně, tak ty ponese Kraj Vysočina. My to bereme jako službu našim zemědělcům a našim producentům potravin a potažmo i našim dětem, kterým zajistíme jako letní regionální potravy. A ještě dotaz, budou nějak krajské příspěvkové organizace, především školní jídelny, hodnoceny nebo motivovány pro to, aby na tomto tržišti přednostně nakupovali, protože oni jsou vlastně vázány péči řádného hospodáře, čili nakupovat za co nejnižší ceny a zemědělci regionální obzvláště těžko mohou konkurovat těm cenám, co nabídnou supermarkety. Já si to úplně nemyslím, protože pokud ten zemědělec produkuje nějakou potravinu a je schopný to dodat do nějakou řetězci, do nějaký sítě, tak každý ten člověk si vezme nějaký rabat. A když se prostě teď ty rabaty odečtou, tak já jsem přesvědčen, že produkce regionální potravy může být za možná lepší přestavových podmínek, než prosímou od těch supermarketů, potažmo dovežený z druhé strany světa nebo republiky. Ale samozřejmě je to vždycky odvážení toho, co vlastně chci, co si kupuju. Taky asi, když si tomu kupujeme zeleninu, tak přemýšlím o tom, jestli si koupím jabka z Brazílie anebo z Jižní Moravy. Taky o tom přemýšlím. A ještě co se týče toho startu, řekněme na podzim nebo od nového školního roku, kolik čekáte, že se tam objeví výrobku nebo typově produktů nebo kategorií těch nabídek? Dodavatelé se nám průběžně hlásí, jenom teď je minimálně o 5-10, který o tom opravdu hodně stojí. Že jsem nezmínil, že je to i provázaný vlastně na další aktivity, které Vysočina hodně regionální produkce, a to je regionální potravina a Vysočina regionální produkt. My ty certifikáty udělujeme, protože ve spolupráci se Státním zemědělským intervenčním fondem tyto certifikáty dáváme, přidělujeme, poskytujeme tyto značky a ty nositelé těchto značek se nás ptají, dobrý, tak máme značku, můžeme si tam nalepit, super, vypadá to pěkně, ale co víc, co pro nás víc uděláte, kromě toho, že můžeme vzít na nějaké trhy, na nějaké jarmarky, ale vždycky se ptají na to, jak to budete propagovat dál, jak umožníte nám dodávat a zvýšit produkci a zvýšit odběr do našich krajských zařízení. Takže tady to si myslím, že by to mohlo zafungovat i pro tady ty regionální značky. A ještě co se týče toho, jde o regionální tržiště Kraje Vysočina, to znamená, to je striktně omezeno pro dodavatele a odběratele v Kraji Vysočina, anebo co když to bude někdo 5 kilometrů za hranici a bude chtít dodávat Kraje Vysočina a bude chtít dodávat na Vysočinu. Může? V současné době je to omezené pouze na producenty, kteří přímo tu produkci realizují na území Kraje Vysočina. Do budoucna samozřejmě se o tom bavíme v rámci té tematické pracovní skupiny, že by třeba bylo vhodné do toho zapojit třeba ty sousední okresy minimálně, sousední kraje, protože asi na Vysočině se úplně moc zeleniny nevypěstuje a můžeme třeba z Jižní Moravy dovážet a pořád je to víc regionální produkt než zelenina z Polabí například. Takže ano, do budoucna se o tom uvažuje, ale v současné době pouze do Vysočiny. Ještě nějaký dotaz k regionálním produktům? Jestli je to vše, tak bychom se mohli přesunout na další bod programu. Pan Hrátor, děkujeme za komentář. A my se přesuneme k bodu číslo 9, který se týká projektu za Vysočiny Třebíč a projektu Poznáváme sousedy a nájdeme si blíž a jeho předfinancování. Tak pane hejtmane, poprosím vás. Děkuji, hezké odpoledne, dámy a pánové. Schválili jsme dnes záměr k realizaci a zároveň zajišťujeme samozřejmě financování, ať už podobě předfinancování, či zajištění vlastního podílu organizace Muzea Vysočina Třebíč. Projektový záměr je partnerským projektem ve spolupráci s Dolním Rakouskem s tím, že předpokládané celkové náklady činí 481 tisíc korun a my tam samozřejmě v rámci té spoluúčasti garantujeme těch 96 200, což je část, která půjde za naším muzeem. Co je podstatou toho projektu, je to především prohlubování spolupráce organizací z Vysočiny a Dolního Rakouska a propojování obyvatel, to znamená rozšiřování nabídky v oblasti tradiční lidové kultury, propagace míst spojených s tradicí. Je to zacíleno především na seniorskou cílovou skupinu, to znamená v rámci projektu by se účastníci měli přiblížit poznávání vzájemných tradic a pochopení určité krajové odlišnosti a podpoře i komunikačních dovedností, navazování nových kontaktů, společných zážitků.
akce. Tou první z nich je Masopust, ten se bude konat jednak na české straně. Počítáme s vystoupením našich hraleckých maškar, které nám vstoupily jako nemateriální statek tradiční lidové kultury kraje Vysočina. Ta naše akce by se měla konat na Šmerlově statku v Třebíči, v centru tradiční lidové kultury, a naopak na rakouské straně by měl Masopust probíhat v Radlbrunu a v Radlhofu. A tou další akcí je prázdninový den pro seniory, taktéž to setkání českých a rakouských seniorů. Jedno z nich by se mělo jít zase na Šmerlově statku v Třebíči a druhé by mělo probíhat v centru v Kremsu. Peníze jsem řekl, předpokládám na předložení žádosti letos v červnu, závěr je tam někdy 8.7. a pokud získáme pro muzeum, respektive pokud získáme muzeum podporu, tak předpoklad zahájení je na podzim letošního roku a trval by projekt po dobu jednoho roku, to znamená do září roku 2025, s tím, že pokud by nebyl podpořen tento projekt, tak by ho asi muzeum chtělo v rámci svých nějakých vlastních možností realizovat v nějaké omezené míře. Další dotaz k tématu. Tak plynule navážeme s novinkami v sociálních službách a navyšováním kapacit. Poprosím pana hejtmana o komentář. Rada dnes schválila a doporučila zastupitelstvu každoroční materiál. Je to proces zařazování do sítě sociálních služeb, to znamená každý rok vypisuje kraj Vysočina výzvu pro poskytovatele sociálních služeb a ta se týká zařazování nových kapacit v případě, že vzniká úplně nová služba, anebo pokud dojde k rozšíření kapacity té služby o víc než 10%. V takovém případě je potřeba zařadit do sítě, a to především z důvodu financování a vlastně propočtu, jak podílu dotace z Ministerstva práce a sociálních věcí, tak i podílu kofinancování ze strany kraje Vysočina. V letošním roce došlo 47 žádostí. 47 žádostí ze strany poskytovatelů sociálních služeb. My to počítáme, protože to se nejedná jenom o dopad, který spadá do roku 2025, ale je to takový čtyřletý vlastně dopad, se počítá do roku 2028. Co se týká toho objemu finančních prostředků, které by se toho dopadu zařazení těch nových služeb týkalo, tak jsme se dostali na částku zhruba 44,5 milionů korun. S tím, že pro rok 2025, to znamená, to je vždycky ten nejvyšší a z hlediska objemu těch sociálních služeb je to ten vlastně jako největší část toho podílu, tak to činí zhruba 36 milionů korun. Pro nás je dobré, že žádosti, které se sešly, tak ve velkém objemu nebo ve velkém podílu zapadají do toho konceptu řešení sociálních služeb kraje. To znamená, naším cílem je udržet co nejdéle především seniorskou populaci v domácím prostředí, to znamená v péči rodiny, která by byla kombinovaná s terénními službami. To znamená řada těch žádostí, která se týká pečovatelské služby, osobní asistence, stacionáře, ale i odborného sociálního poradenství, které my považujeme za velmi důležitou doprovodnou záležitost, tak nám vlastně do toho systém zapadá. Samozřejmě myslíme i na pobytové služby, to znamená na postupné rozšiřování sítě lůžkové péče, tam, kde my vidíme z hlediska toho regionálního rozložení nějaká bílá písta. Co se týká celkových vyhověných žádostí, nevím, jestli je mám všechny spočítaný. Asi ne. Číslo tady nemám. Každopádně nenapsal. Tak to je chyba. Tak na těchto plachtách jsou všechny ty, kterým jsme vyhověli, a na dalších dvou plachtách jsou ty, kterým jsme nevyhověli. Možná se nevyhověli, jestli to
podstatné je, že opravdu terénní služby jsou gro toho, co jsme schválili. Jsou to opravdu počty úvazků, kde navyšujeme podporu terénních služeb, kterou považujeme za důležitou. Podpořili jsme i některé služby, které jsou v té lůžkové části. Mám tak takovou zajímavost, jednou z těch podpořených služeb poskytuje společnost IGF Centrum Třebíč, což je privátní společnost, která se rozhodla, že bude provozovat domov pro osoby se zdravotním postižením zaměřenou cíleně na klienty s roztroušenou sklerózou. To znamená tím, že zařazujeme do služeb, tak přestože je to privátní subjekt, tak bude mít nárok na to čerpat státní dotaci z Ministerstva práce a sociálních věcí. A ta kapacita je 15 služeb. Jinak jenom pro vaši představu, jsou tady i nějaké další pobytové služby, které se týkají Moravských Budějovic. Tam máme dům svatého Antonína, to je dům s zvláštním režimem. A ještě pokud si vybavuju, tak tady mám někde bývalý, nevzpomenu si, kolegu, jak si říkali, ta služba, která zanikla. Dneska se to jmenuje vaše sociální služby, osobní asistence. Včelka, jo, to je přesně. Děkuji. Tam došlo, děkuju pěkně, dobrý postřeh, pan Maleši. Tam došlo ke změně vlastně názvu a statusu, ale i na ty sociální služby fungují dál, tak to jenom pro uvedení nějakého konkrétního příkladu. Celý ten proces proběhl ve třech kolech, už v tuto chvíli první je pracovní skupina pro zařazování do sítě, pak byla sociální komise, teď to prošlo radou, posílám do zastupitelstva. Je to takový čtyřstupňový proces. Pane, tam je jenom obecný dotaz Fenekura, pořád jsou tam problémy s výstavbou na Žďársku, nezvažuje kraj Vysočina její vyřazení ve sítě sociálních služeb, protože tam se 2 roky jakoby nic neděje, čili jinak řečeno není vidět, že by se s tím dalo počítat a že by to někdo dokončoval, dostavoval, už to mělo být dávno hotovo. Chápu, že s tím asi budete mít starosti, ale obecně co dál s tímhletím zařízením? No, my samozřejmě můžeme zohlednit to, že pokud bude nový poskytovatel, kterého si třeba najde město dělat nad Sázavou samo, nebo pokud se prostě objeví projevý zájem, tak pro nás samozřejmě není už takový problém udělat tu úpravu v podobě jaksi zařazení těch lůžek. Jo. Pro nás není úplně podstatné, kdo tu službu poskytuje, ale zda jsou ta lůžka zřízena a zda se vlastně plní tu roli, kterou my vždy potřebujeme plnit. Takže pokud by se našel poskytovatel, tak my to rádi přehodnotíme, uděláme v tom nějaký jako záměr, ale zatím prostě nemá smysl to měnit, když nemáme jiného poskytovatele, který by měl zájem o tu investici jako takovou. Ale je to řešitelné v oblasti plánování. Pokud není, tak bychom se přesunuli k bodu číslo 26, a to tím je veřejná zakázka na parkoviště při nemocnici Jihlava a je to součást výstavby pavilonu rehabilitační následné a geriatrické péče. Tak prosím, komentář. Rozhodli jsme o výběru dodavatele a jenom si dovolím upozornit, že opravdu se jedná, byť název zní nemocnice Jihlava pavilon rehabilitační následné a geriatrické péče a parkovací dům, tak tím důležitým je rozšíření venkovního parkoviště. Na to jsme vybrali toho dodavatele. Měli jsme tam nějakou předpokládanou hodnotu 36 milionů korun a 600 tisíc. My jsme o tomto parkovišti už mluvili. Předmětem je opravdu vybudování venkovního parkoviště pro kapacitu 183 automobilů. Součástí toho je příjezdová komunikace, nějaké inženýrské sítě a samozřejmě chodník. Součástí toho budou i nějaké další terénní úpravy a výborné osvětlení a pochopitelně asi obsazení závorou, protože se bude jednat o parkoviště, které bude využíváno pro fungování nemocnice Jihlava. Předpokladnou cenu jsem říkal, chtěli bychom zahájit v létě, dokončit do konce letošního roku. Jenom pro vaši představu, a už jsem to taky tady jednou říkal, budou tam 2 vjezdy, jeden bude vlastně ze strany Unihoby, druhý bude z areálu nemocnice a jsem si přinesl i oblíbenou mapku a dokonce, kdybyste chtěli mít projektovou dokumentaci, tak já vám to pošlu, já bych řekl, že to je poměrně srozumitelné, ale kdybyste chtěli jenom malou nápovědu, tento červený obrazec vlastně tvoří hranice toho parkoviště s kapacitou 183 míst, tady je stravovací provoz, to znamená, je to ta část a tady je Unihoby.
Tady je takový chodníček, kterým se projde vlastně až do toho areálu za prachárnou a tato celá část bude tvořit to parkoviště. Tak kdyby vám to nějak pomohlo, tak se na to prosím tak úplně můžete podívat. Až úplně na 15 denní lhůta, tak samozřejmě můžeme zveřejnit dodavatele projektu. Obdrželi jsme 4 nabídky. Nějaký dotaz k výstavbě parkoviště? Tak pokud není, tak bychom se přesunuli v dalším výběru dodavatele a tentokrát pro nové edukační centrum při Muzeu Vysočiny Jihlava. I tady jsme vybrali dnes dodavatele na zakázku s předpokládanou hodnotou 74 milionů a 100 tisíc korun. Vybírali jsme taktéž ze 4 nabídek a o tomto projektu už jsme několikrát informovali, ať už období, kdy to bylo v podobě záměru a kdy jsme vypisovali veřejnou zakázku, tak já to jenom shrnu. Je to vlastně rekonstrukce a částečná dostavba objektů v majetku kraje, který je na Jihlavském náměstí. Projekt uspěl v dotacích IROPu, to znamená z těch předpokládaných 74 milionů očekáváme, že tam bude maximálně jiné výši, možno čerpat i dotaci 68 milionů korun. Projekt samozřejmě chceme a musíme dokončit do konce roku 2026. Součástí toho jsou tam takové 4 objekty, je tam ta vstupní část, je tam především úplně zásadní vybudování vzdělávacích edukačních prostor, bude tam jedna velká přednášková místnost, dvě menší místnosti, které jsou tam plánovány a součástí toho je i nějaké zázemí pro muzeum, je tam pracovná, badatelná, laboratoř, je tam součástí návštěvnické zařízení, sociální zařízení a nějaké technické zařízení. Počítáme i s nějakým vnitřním vybavením, to není součástí této zakázky, to se pohybuje někde v řádech 5 milionů korun, tak nějak kolem 5 milionů korun. A v rámci toho vybavení tam samozřejmě bude především nějaký nábytek těch přednáškových sálů, osvětlení. Měla by vzniknout v tom průjezdu vlastně úplně nová pokladna toho vstupu a měl by tam být nějaký dominantní prvek v tom vstupu, který by měl znázorňovat vrstvy dřeva, který by měl připomínat. Tolik mám poznámky, nevím, nedovedu si představit, jak to bude vypadat. Počkám si. Pokud není žádný dotaz k novému edukačnímu centru, které vznikne v Jihlavském muzeu, tak bychom se přesunuli k bodu číslo 33 a tím je pojištění majetku odpovědnosti za škody kraje Vysočina a jejich zřizovaných organizací. Kraj Vysočina má pojištěný majetek, nicméně vzhledem k tomu, že jsme od stávajícího poskytovatele těchto služeb obdrželi dopis, který v podstatě plní vlastně funkci výpovědi, byla to hasičská vzájemná pojišťovna, se kterou jsme měli uzavřený kontrakt, bohužel jsme dostali výpověď, takže musíme hledat nového poskytovatele na pojištění majetku. Ta zakázka, kterou jsme dnes vypsali, tak byla formulována prostřednictvím naší advokátní kanceláře, kterou standardně využíváme, to je Fiala Trikal a partneři. Diskutovali jsme a tvořili jsme vlastně zadání i s naším makléřem pojišťovací společností Marš, se kterou spolupracujeme, samozřejmě na tom pracoval i náš majetkový odbor. S tím, že v tuto chvíli máme předpokládanou hodnotu zhruba 30 milionů korun bez DPH a uvidíme, jaká bude nabídka z trhu. Předpokládáme, že pojištění celého toho majetku, které se samozřejmě pohybuje v řádech miliard, tak snad najdeme nějakého dobrého pojistitele. Jakém datu se musí nalézt ten pojistitel, jestli tam nějaké datum výpovědí a případně, jestli vám to nějak může pojištění na to, tak důvod je jednoznačný, zřejmě jejich kalkulace s ohledem na plnění, tak už je prostě pro ně ekonomicky nezajímavá, tudíž došlo k té výpovědi. My jsme vlastně do roku 2020
dva, jestli si to dobře vybavuju, tak činila výše toho pojistného zhruba 18 milionů korun, pak na další rok jsme navýšili, protože už tehdy jsme ten signál měli ze strany hasičské pojišťovny, takže to bylo k 1.1.2023 činilo pojistné 19,7 milionů korun, nicméně i přesto s ohledem na pojistné plnění, tak zkrátka došlo k té výpovědi. To plnění výpovědě k 31.12.2024, to znamená, my potřebujeme nového pojistitele od 1.1.2025 zajistit. No to souvisí hlavně s inflací a se zadávacím právem, protože navýšení té ceny už by bylo mimo zákonné limity, takže už není možné provést bez toho, aby se přesoutěžil. Tak pokud není žádný dotaz k pojištění, tak bychom se přesunuli k bodu číslo 38, který se věnuje finanční podpoře projektu zoologické zahrady Jihlava. Protože nejsme na konci, tak jsme u zvířátek. Kraje dlouho diskutuje se statutárním městem Jihlava o nějaké možné podpoře jednoho z nejatraktivnějších turistických cílů Kraje Vysočina, tím je Jihlavská zoo. My jsme s panem ředitelem i s panem primátorem společně s paní náměstkyní Hajnovou vedli několik rozhovorů a my jsme v podstatě jaksi hledali nějakou možnost spolufinancování nějakého projektu, který by zatraktivnil zoo, přitáhl nové návštěvníky, nabídnul něco nového. V tuto chvíli jsme dohodnuti po té dlouhé diskuzi, že zohledníme to, že zoologická zahrada je dlouhodobě mezinárodně vlastně uznávaným a respektovaným chovatelem kočkovitých šelem a rozhodli jsme se, že podpoříme nový výběh, který je součástí toho celého expozičního celku Afrika mezi objektem pavilonu žiraf a výběhem opic, to znamená podpoříme výběh pro pouštní kočky a karakaly a dohodli jsme se, že vzhledem tomu, že celkový rozpočet předpokládaný tohoto projektu činí zhruba 9 milionů korun, tak Kraj Vysočina poskytne na tento projekt dotaci ve výši 4 milionů korun. Tohle je nad rámec té vzájemného přeposílání peněz divadlo ZOO, tak jak si myslím, půl milionu korun posílání. Přišlo milion a došlo k úpravě toho memoranda, kdy opravdu Kraj Vysočina vždycky posílá milion korun do ZOO a město Jihlava posílá dotaci 1 milionu korun do Hradského divadla. Tak toto je rámec s tím, že jenom připomenu, že ten letošní milion, který tam šel, tak pomohl dokončení obnovy rákosových střech v africké vesničce Matongu. Tak tenhle ten výběh, to bude něco úplně nového teda, co se tam bylo? Ano, buduje se to úplně nový výběh pro tyhle ty pouštní kočky. To je místo těch dravců. Mezi opicema a žiravama. Ale nevím, přiznám se, že ten vždycky donesu matku všech stavňapa a teď ji nemám. Ano, je to, jestli se jde takhle nahoru k žirafám, tak vidíte po pravé straně ty opice, po levé straně jsou žirafy, ale je ten prostor, když se koukáte jako do toho vnitřního výběhu u žiraf, tak takhle po pravé straně by měl vzniknout ten nový projekt pro tedy kočkovité šelmy. Ten obrázek, který tady mám, mám ukazovat asi nebudu. Ale tady je žirafy, ne? Takže to známe. Tak, zkusíme se na matku nějakou hezku. Od zvířátek se přesuneme ke sportu a konkrétně sportovní infrastruktuře a dalším dvěma podpořeným městům. Tak my začneme nejdříve sportovní infrastrukturou, která v tuhle chvíli běží. Budeme pokračovat nově vyhlášeným programem, který vám prezentuje pan kolega Jan Příděla. Co se týká 44, tak jsme udrželi další dvě žádosti v rámci výzvy půl miliardové, kterou jsme vypsali pro naše města se statusem OHP. Tím prvním žadatelem bylo město Chotěboř, které vlastně žádalo
25 milionů korun na novou inline dráhu, skatepark, pump track, na budování hřiště pro plážový volejbal a i pro hřiště pro fotbalový dorost. Nové dvě žádosti přišly z Havíčkova Brodu a z Jihlavy. Z Havíčkova Brodu přišla žádost na rekonstrukci ledové plochy zimního stadionu v Havíčkově Brodě. Ten stadion je z roku 1980 s kapacitou 4000 diváků a dojde tam k celé rekonstrukci té ledové plochy, protože jsou tam už evidentní poškození, jak betonové desky, tak i chladících technologií. Práce byly zahájeny, město nás požádalo o dotaci ve výši 18,2 milionů korun s tím, že celkové náklady počítá a nestalo, protože se vyšplhají někde na 36,5 milionů korun. Takže to je druhý projekt a třetím projektem je žádost statutárního města Jihlavy, které se rozhodlo, že zrekonstruuje bazénové vany v objektu bazénu Jana Rošického, to znamená, dojde k kompletní výměně těch van za nové vany nerezové s novými technologiemi. Plánují tam úpravy nějakých těch okolních pochozů a měla by tam součástí toho být i přístavba venkovní terasy. Město počítá s tím, že celkové náklady budou zhruba 60 milionů korun a v tuto chvíli nás požádalo o dotaci ve výši 25 milionů korun. Jinak dotaz k podpoření projektu? Pokud ne, tak bych poprosila pana radního Dřitěvu, aby nám mohl něco sdělit k vlastně na vás ještě jednou i ode mě, tak jak pan Hickman zde představil vyhodnocení částečné toho dotačního titulu Sport a první infrastruktura 1, tak ten samotný titul je určen pro obce nebo pro města, které mají statut obce se rozšířenou působností. My jsme se v návaznosti na to rozhodli vypsat ještě jeden dotační titul a ten bude určen pro ostatní žadatele, kde tím žadatelem buď může být obec, která teda není tou obcí se rozšířenou působností, což znamená, že to může být jakákoliv jedničková nebo dvojková obec na území, která je Vysočina, anebo nějaká jiná právnická osoba, která vykonává činnost v nějaké obci, která teda nemá ten statut ORP. To je z toho důvodu, že některé i tělocvičny, sportovní haly jsou v majetku třeba sportovních klubů, tělovýchovných jednot, tak aby jsme nevylučovali i tyhle ty samotné ty podmínky jsou hodně podobné, jako to bylo v tom původním dotačním titulu, což znamená, že očekáváme minimálně 55% kofinancování ze strany toho samotného žadatele. Jinými slovy, ta výše podpory ze strany které Vysočina nebude v podílově větší než 55%, což teda odpovídá polovině těch uznatelných nákladů. Tento kadra se bude jednat o soutěžní výzvu, kdy budeme hodnotit kvalitu těch samotných projektů, jelikož tady můžeme očekávat převis zájemců, takže jsme nastavili specifická kritéria, podle kterých to budeme posuzovat a ty jednotlivé projekty budou dle předem schválených parametrů bodovány. Samotná alokace pro programu je 170 milionů, což odpovídá absorpční kapacitě, kterou jsme si orientačně provedli v území, aby jsme uspokojili poptávku na úrovni dvojkových obcí a ta výše podpory nebude přesahovat 20 milionů na jeden projekt. V tomto případě každý žadatel může podat pouze jeden projekt, což je rozdíl oproti té předchází výzvě, kde obecně rozšířenou působností může podávat až dva projekty. A zase nepodporujeme pouze, nebo nepodporujeme úplně ty drobné rekonstrukce a výstavby, což znamená, že ta minimální výše dotace bude 5 milionů, takže ta výše dotace od Kedra Vysočina leden, Kedra bude mezi 5 až 20 miliony. A zbyt to žádosti bude Kedra vyjádat za 3 letošního roku. No, ve chvíli, kdy to schválí zastupitelstvo, musí to být 30 dnů zveřejněno podle zákona, než můžeme začít sbírat žádosti, takže sbírat žádosti máme posunutý na 1.8. Pane radní, jak zabezpečíte, aby nějaké území třeba Třebíčko nemělo pocit, že je opomíjeno a že vyloženě nedostává, čili jinak řečeno tak, aby byli uspokojeni všichni žádosti žadatelé a aby vyloženě někdo neměl pocit, že je opomenut? V tomhle tom dotačním titulu má každý jedrovní podmínky, což znamená, že kdo má tři pedrovní kvalitní pedrojekt za jedrky si projeho, tak podle bodového
hodnocení, které získá, tak budou uspokojeny skutečně ty nejlepší projekty. Takže jako je docela stěžení mít jako připravené projekty, které chtějí žadatelé realizovat, a nám v tuto chvíli úplně jedno, jestli to je obec, menší město, a nebo jestli to je třeba nějaká tělovýchovná jednota či spolupracovní klub. Těch 170 milionů, to je de facto 8 velkých projektů po 20 milionech. Město Jemnice už avizovalo, že bude mít zájem opravit atletický stadion. Spíše budete podporovat ty velké stavby, kterých logicky potom bude uspokojeno méně, anebo spíše ty malé stavby a tím pádem dojde na více žadatelů? Není to tolik o těch velkých stavbách, je to spíše o tom samotném charakteru. Jednak my teda hodnotíme stavební připravenost, čili ti, co jsou jako připravení, ty finanční prostředky čerpat, mají už vydané stavební povolení, tak ti budou bonifikováni oproti tomu, kdo má pouze zpracovaný záměr, a teprve bude řešit i vznik projektové dokumentace. To je jedna záležitost. Druhá záležitost, co více bonifikujeme, tak to je, že ten areál umožňuje celoroční petrovost, což jako můžeme více definovat u těch sportovních hal, které teď jsou uzavřené a nabízí teda využití ať už v létě při počasí, anebo v zimě, ve chvíli, kdy v některých klimatických podmínkách se nedá venku cvičit. A současně je pro nás důležité, aby to sportoviště nebylo nějakým privátním areálem, ale aby skutečně sloužilo veřejnosti. Váří ty projekty vyberete, jak rychle ty projekty musí být, řekněme, postaveny, čili kolik času budou mít ty obce na to vyčerpat? My to v září pouze pozbíráme jako ty samotné žádosti, pak teprve bude zahájeno to samotné hodnocení. Pro to hodnocení bude nominován třídící výbor, ten třídící výbor bude úředně odborný, čili bude sestaven především ze zaměstnanců krajského úřadu, a ty projekty musí být realizovány do srpna roku 2027. Máme nějaký otázky? Sportovní infrastruktura, ale už to tady zmínil kolega Jemnice, máte, protože jste si dělali nějaký přehled toho zájmu, kde jsou připraveny projekty nebo jaký typově? My jsme dotazovali pojkové obce, aby jsme jako zjistili, jaký mají připravený projekt, jelikož vnímáme, že přirozeně oni můžou být dalšími potenciálními žadateli, tím pádem nám vyšla ta absolutační kapacita přibližně na těch 170 milionů, ale v řadě těch dvojkových obcí je to skutečně pouze jako nějaká studie nebo spíš ideový záměr, a logicky tím, že to je docela vysoká investice i pro tu samotnou obec, tak vždycky je to rozhodnutím jejich zastupitelstva, jestli se do toho budou chtít pouštět, by mohli využít i nějaké finanční sektor, takhle externí či nikoliv. Takže někdo nám deklaroval, ano, máme nachystaný projekt, a ve chvíli, kdy bude dotační příležitost, automaticky žádáme o dotaci, a někde to skutečně jako pouze v rovině nějaký ideje, a pak je otázka, jestli teda se na to budou chtít jako pustit. A je to nachystáno tak, že pokud bude zájem, se 170 milionů prostě vyčerpá, nebo tam je nějaký minimum bodů, když na něj nedosáhne žádný z těch projektů, tak si nic rozdělovat nebudete. Přemýšlím, jak to máme už na to minimum bodů, ale oni tam jsou obecní kritéria, co jako posuzují vůbec tu přijatelnost ve projektu, takže tím pádem to je v podstatě nějaký jako minimum, nějaký minimální standard, co musí být naplněn. A potom je to už skutečně o těch specifických kritériích, kterými se to boduje. Ale teďka si nejsem jistý, jestli my tam máme nějaký minimum bodů i u těch specifických kritérií, ale myslím si, že ne, že tím jako tam nastavená ta... Pokud ne, tak bychom se přesunuli k závěrečnému bodu dnešní tiskové konference, a tím je závěrečný účet kraje Vysočina za loňský rok. Děkuji, krátká informace k hospodaření uzavřenému. Vlastně kraje dnes schválila několik bodů, jedním z nich je, tak jak bylo řečeno, závěrečný účet kraje. Schválili jsme i účetní závěrku sestavenou k loňskému poslednímu 31.12. je střednědobý výhled rozpočtu kraje Vysočina. Co se týká závěrečného účtu, tak tam je asi potřeba říct, že v celém tom závěrečném účtu je souhrn všech údajů o ročním hospodaření našeho kraje. A to, co je důležité, je, že 31.12., tak jak byl upravený rozpočet vlastně z hlediska výdajů i zdrojů, tak v tuto chvíli skutečnosti dosáhly, to jsou ta dvě nejdůležitější čísla, co se týká zdrojů, tak jsme na částce 24 miliard 405 milionů a 94 tisíc korun. Co se týká výdajů, včetně financování, tak jsme na částce 21 miliard 634 milionů korun a 934 tisíc
je vlastně, to jsou tak dvě nejdůležitější čísla, s tím, že z toho lze logicky usuzovat, že hospodaření kraje po z hlediska daňových příjmů za rok 2023 a samozřejmě souvisí s tím i položka, kterou se hrála vratka, respektive pohledávka ze likvidované Sberbank, kterou jsme drželi, tak v současné situaci je ekonomická situace kraje velmi dobrá. Hospodaříme tak, že jsme dělali nějaké přerozdělení toho zůstatku z loňského roku, to jsme prezentovali na některé z minulých rad. Ta čísla, tak jak jsme s tím naložili, velkou část jsme uložili do fondu strategických rezerv. A co se týká materiálu číslo 62, to znamená schválení 61 závěrečného účtu kraje, tak součástí tohoto materiálu je i zpráva o výsledku přezkoumání hospodaření kraje Vysočina za loňský rok, kdy jsme s panem kolegou Bohuškou měli jednání se zástupci ministerstva financí, projednali jsme jejich připomínky, uzavřeli jsme a součástí tohoto materiálu je tato zpráva. Ten zůstatek už je rozdělený, tam už se s tím zabývat nebudeme. Ano, zůstatek je rozdělený, část toho jsme vlastně využili jednak k financování závazků, potom vlastně vyhlášení toho nového, v tuto chvíli třeba toho sportovního programu, sportovní infrastruktura 24, Čínská 2 a ten zbytek jsme vložili do fondu strategických rezerv. Děkuji. Prosím. Tak ještě nějaký dotaz k poslednímu bodu nebo na jiné téma? Možná, jestli byste mohli tady po 31, jak to vypadá s tím prodejem nemovitostí, domova Hájek, tam se na to zapomněla podívat, tady by to vidím. U bodu 31 jsme museli udělat novou úpravu, a to z toho důvodu, že se bohužel inventurou ukázalo, že tak, jak jsme připravili celý ten majetek, tak ještě ve vedlejším katastrálním území v jiné obci jsme našli část majetku, která patří do hospodaření domova a je to vodojem, to znamená pozemek a vodojem jako takový, takže jsme museli vlastně ten materiál upravit v tuhle chvíli, zrušit to usnesení a ten vodojem s tím pozemkem k tomu přeřekl. Takže ten prodej trvá, jenom se to napíšelo o ten vodojem. Prodej trvá, jenom jsme tam museli doplnit část tohoto majetku, která naprosto nepochopitelně je v úplně jiném katastru v jiné obce, ale je to tak. Dneska jsme to probíhli. A ten termín trvá, jak je přijímání těch lidí? Jak se to posouvá? Přiznám se, že nevím, jak to kolegové, jestli jsme to tímto doplněním museli změnit nebo ne. Můžeme zjistit, ale tak to je tam zákonná podmínka, že to musí být 30 dnů na úřední desce. To musí vyset jakékoliv zcizení majetku, takže nevím, jestli to šlo k posunu toho termínu, nicméně těch 30 dnů musí být splněno teď, nově, jako, takže nově si to musí zveřejnit v tom rozsahu na 30 dnů. Ale jinak ten záměr jako trvá, to museli jako horizont let. Děkuji. To se tak stane, Pane hejtmane, příprava nových jízdních řádů projednávání s obcema, město Žďár nad Sázavou doručilo kraji Vysočinu spoustu připomínek, i další obce měly připomínky k jízdním řádům. Jak to vypadá s těmi připomínkami, případně jaké jízdní řády úpravy byly připraveny, schváleny? Nevím, k tomu nemám podrobné informace, na tom pracuje pan kolega Jiský a samozřejmě kolegové z dopravy. Je to standardní proces, my očekáváme, že ty připomínky budou chodit, protože se budeme snažit opravdu aktualizovaně dát dohromady takové jízdní řády, aby v maximální možné míře vyhovovaly a vlastně kapacitně naplňovaly ty nové smlouvy, které byly vysoutěženy. Aktuální informace nemám, můžeme prověřit, jaké je to fáze, ale řekl bych, že teď je to ve fázi vypořádávání všech připomínek, které budou postupně na všechny ty jednotlivé. Vlastně k tomu mířím, jako v kraji oblasti bylo kolik připomínek, kde jsou spokojení, kde jsou nespokojení. A ještě jedna otázka, Pelhřimovsko-Humpolecko, výběr dopravce, tam jsme v jaké fázi, už byl někdo vybrán nebo ještě nebyl vybrán? Dvě poslední oblasti? Jo. Já si myslím, že tam lhůta pro podání nabídek ještě neuplynula, ještě, že nejsou uzavřeny. Počítáme s tím, že do konce volebního období,
pokud nebudou nějaké komplikace, tak bychom to měli zvládnout, ale teď někdy v těchto dnech by mělo dojít k ukončení nabídek a vyhodnocení. Říkám to dobře, pane ředitele? Určitě není vybráno. Jestli lhůta uplynula nebo ne, to nedokážu říct, ale určitě ještě to není v tom stádiu, že by byla že by komise, čili komise nebyla neposuzovala. Patrně ještě je před závěrkou, ale to nejsem jistý. Můžeme poslat písemně. Jasně. Můžu ještě jeden dotaz, pane hejtmane, co říkáte na výsledky eurovoleb z vašeho pohledu v kraji Vysočina, jak dopadly eurovolby? Dobře, špatně? Tak to je asi relativní, jestli dobře nebo špatně. Pro mě je dobrá zpráva, že volební účast byla v kraji Vysočina po Praze nejvyšší. To znamená, potvrdilo se, že opravdu voliči z Vysočiny jsou velmi odpovědní a že zajímá budoucnost a nejenom tady jejich místní, obecní a krajská, ale že zajímá i to, jak budeme fungovat v tom evropském kontextu. Volby dopadly zkrátka tak, jak rozhodli voliči, tím se nedá nic udělat, to je takhle je nastavený demokratický systém a musí si s tím každý poradit a popřemýšlet o tom, co to pro něj znamená. A výsledky eurovoleb znamenají něco pro vás, co se týče krajských voleb do budoucna? Já si myslím, že jsou to velmi specifické volby. Samozřejmě je to nějaký indikátor, ale jsou to úplně jako jinak orientované volby i jako profilace těch kandidátů, témat, to všechno je prostě mimo jako regionální zprávu. Těžko asi z toho něco odsuzovat. Nevím, jak to vnímají politologové. Já to beru zkrátka tak, že máme nějaké naladění v české společnosti, které prostě něco vnímá, něco chápe, něco nechápe, něco upřednostňuje. To jsou všechno věci, které si musí každá politická strana hnutí pro jakékoliv další volby vyhodnotit. A v oblasti krajské politiky v spolupráci s hnutím ANO v jedné koalici, to si neumíte představit jako lídr ODS? To já nechám zatím bez komentáře tento dotaz. Já myslím, že jsem k tomu dal několik vyjádření, které jsou poměrně zřejmé a naše koalice především bude sledovat co nejlepší výsledek krajských volb. Spekulace o tom, co bude po volbách, si myslím, že v tuhle chvíli by byly ode mě opravdu jenom jakosi tápání. Tak pokud není žádný další dotaz, tak vám děkuji za účast na dnešní tiskové konferenci a na viděnou příští týden. Děkuji.